Cikáda 3301, jedna z největších záhad internetu. Obří skupina domácích detektivů se snažila během několika let vyřešit přicházející úkoly od někoho, o kom neměli vůbec žádné informace. Tajná služba, hledající nové agenty, hackerská skupina, nebo jenom hloupý troll? Kdo je Cikáda 3301? K čemu vlastně šifra je? A co se stane, až ji někdo úspěšně dokončí? Po zhruba roce se Cikáda opět přihlásila s novým obrázkem a byl čas na druhé kolo. Druhý rébus se ani moc nelišil od toho prvního. Po rozšifrování obrázku rozluštili badatelé zprávu, zpráva je dovedla ke knize a kniha skrývala internetovou adresu tak, jak to už všichni známe. Na této adrese jste mohli najít zvukový soubor zvaný The Instar Emergence. Další indicie vedla na Twitterový účet, který měl jeden příspěvek, a to tento obrázek. Na obrázku se nacházela abeceda runových znaků. Tyto znaky zůstaly pro badatele ještě chvíli nepochopitelnou záhadou, ale k tomu se ještě dostaneme. Stejně jako první rébus, i ten druhý odkazoval do skutečného světa na 8 míst ve 4 různých zemích. Tady příběh o druhé části Cikády opět končí, protože obdobně jako u prvního rébusu byla přijata dál opět jenom hrstka prvních příchozích. Na rozdíl od první části nenásledovala potom žádná oficiální zpráva od Cikády. Cikáda se znovu na několik měsíců odmlčela a nechala nás opět jenom přemýšlet a spekulovat nad účelem jejího vzniku. Tohle ale pořád ještě nebyl konec. Na začátku roku 2014 byl čas na třetí kolo. Už tradičně zpráva ukrytá v obrázku odkazovala na knihu a ta nás dovedla na internetovou stránku. Dalo by se říci, že řešení bylo stále stejné, až na to, že tentokrát vedly indicie k jedné zvláštní knize. Liber Primus, neboli první kniha v překladu z latiny. Samotný autor byl neznámý, ale bylo očividné, že se jednalo o knihu napsanou naší známou skupinou Cikáda 3301. Runová abeceda, odhalená v roce 2013 s druhým rébusem, konečně dávala smysl. První kniha byla totiž psaná hlavně pomocí těchto znaků. Většina ze stránek knížky nebyla dodnes přeložena. Z celkem 74 stránek, psaných v runách, bylo úspěšně přeloženo jenom 19. Kniha obsahovala filozofické otázky, ale také další hromadu tajenek a rébusů. Jedna ze stránek například odkazovala na další zvukový soubor. Po uplynutí více jak roku, bez žádné oficiální zmínky od Cikády, si někteří začali myslet, že překlad knihy musí být kompletně dokončen, aby se Cikáda přihlásila s dalším pokračováním. To bylo víceméně potvrzeno začátkem roku 2016, kdy Cikáda oficiálně znovu nabádala k přezkoumání knihy. Více než 4 roky uplynuly s tichem po pěšině a naprostou ignorancí ze strany Cikády na všechny vznesené otázky. K čemu Cikáda 3301 je? A co se stane, až někdo dojde na konec?